Tak je zamávajte. Tak bye bye, zamávajte. Ne, dneska jsou vykulené. Dneska jste vykulené. Jste vykulené. Jste vykulené. Mě tam nedám. Kde je vykulený? Ty jsi vykulený, ty máš krásné vykulené oči. Vítaj. Vyžijem do Hroznové Loty. Dobrý den. Dobrý den. A jak se jede? Viel Wind. Es ist viel Wind heute auf der Strecke. Aber, naja, wenn du leichter geht, muss ich Auto. Vyžijeme do Hroznové Loty. Ahoj, ahoj. Tady nám někdo tleská, tady nám někdo tleská, tady nám tleská mladý hasič. Tady je dělnická třída, jede teďka tady v Kozojitkách. Hoši, a co tak? Hoši, a dokonce vám tleskají tady? Tak co, jeli byste to s nima, hoši? Určitě. Dá se to ujet? Co si myslíte? Kolik kilometrů je to? Je to hodně, je to hodně. 160. Na tento kolejovo. Hoši, jaké to máš? Co? Jaké to je? Hoši,
ahojte, ahojte. Čau, ahoj. Pepa Zimovčák je tady. Profesore, jak to vypadá? Pane Verba, Pardon, teďka udělám. Pane Soupoši, dovolte. Takže Pepino, jak to vidíš teďka? Polovička závodu za sebou. Tak je to výborné, tak já se na té trati se dívám, v podstatě se ji užívám a jsou kluci, kteří jedou výborně, nádherně. Jirka Fiala, jsou obdobní noví kluci z Česka, mladí jako já, ale makají. A i spousta mých kamarádů ze hraničí se prostě nějak užívají tady. I tady to okolo projíždí je fakt, že to počasí jen dvakrát neprší, ale na druhé straně je se jim hezké. Pepo, co ten větr? Hodně si stěžovali lidi na ten větr. Tak, že si stěžuje sympatická příjemná, nic si neuděláme, prostě fouká. No, no a ty, když tě někdo pozve zahraničně na nějakou štamplu, dal bys si ty štamplu, když jedeš závod? Když jedeš závod, kdyby to byla propagační jízda? Dál, opravdu bych si nedal, protože... Ani propagační jízda? Ani propagační, si chápete, že... Vysoké kolegy se nám vše ochrnul, takže jak nějak... ani nemám ani chuť. Dal jsi vůbec někdy štamplu v životě, Bebo? No, vzpomeneš si, když se ženil, to je jasné. Určitě těch vzpomínek nemám tolik. A rychle zapomínám. Pepo, co tě čeká? Teda zítra chceš získat ten titul mistra světa? Jdeme anglickou milí. No, to bude ten mistr světa, to bude desátý mistr titul. Já ti věřím, máš dobré kolo. Jsme na originálech. A musím si nějaké kolo ještě půjčit od kamarádů. Zatím žádného jsem tady takto až viděl, ale kola jsme nekontrolovali, takže pojedu jak teda repliky nebo kopie a pak je originál druhé kategorie. No a máš tam máš tady konkurenta? Ano, samozřejmě, tady. Ten Belgičan tady je? Jirka Valenta je tady z Francie, chlapec, který třikrát vyhrál mistrovství světa na originále. Je to úžasný Dardenian, takže ten zřejmě je pravděpodobně, že by mohl vyhrát. Pepo, prosím tě, ještě mě prozrať, ty jako předseda toho výboru organizačního, kdy jste končili včera? O půl druhé. Některý závodníci i o půl čtvrté. Já jsem dojížděl do Vesela o půl paté a takový Ivan Křivánek na mě dýchl, já si myslím, že spadnu. Ne, tak já bych se u toho Ivana, bych to bral, že to byla jeho příprava, určitě to nebylo. Byl to nějaký speciální masážní emulze, kterou používá na nohy a na tělo. No a co včera čekalo návštěvníky, teda účastníky tohoto mistrovství světa? Co bylo připravené večer? Byla velmi zajímavé setkání s mladou veselskou dechovou muzikou, která, když to byly děti nebo dospívající mládež, hráli úžasně, takže i spousta mých kamarádů z Belgie, z Francie, byli překvapení, jak tyto děti v krojích jim krásně zahráli. No a dneska bude co večer? Dneska bude víno, dneska je volili nějak, který chceme víno, sledovit, co nechceme. Bude víno nějaké? Tak libovolně Moravské, Slovácko poskytuje obědy alternativy, ale bude i víno. A máš tam i nějakého sponzora, můžeš jmenovat? Na kameru, my nesme Česká televize, teda já nejsem, já jsem normální Tonda Vrba, tak můžeš jmenovat, kdo ti tam dal víno. No to je právě to, nevím, to starosta. Je jich strašně moc, ty vinarů je strašně moc. Starosta to ví, že tady z Batničky je pan Hruška, ne? Ano, to je z Bratinské pan Ruška, to je známý vinár, výborný vinár. Ze Bzence, vinářské závody, které nás pozvali v pátek do sklepa, takže budeme mít exkluzivní prohlídku, těšíme se. Pepu, a kdo je takový největší sponzor této akce? Můžeš jmenovat? Řekni tam, prosím tě, tak poděkuj. Vittner, společnost Vittner. Co dělá? Co dělají ten Vittner? Tak zabývají se... Vlastně se železem pracují, ne? Ano, se železem. To stačí, to už je dost. No a pak tady máme tady společnost Generali. To je pojišťovna? Pojišťovna, pak samozřejmě krajský úřad, Zlínský kraj, to jsou vlastně naše pětní sponzoři. A všechny obce na trasy, jasné? Na trasy, které jsem to viděl, tady jsme v Kozovítkách, pan starost tady osobně rozdává koláčky a je tady hasičský sbor s stříkačkou, která je z roku 1895. Tak zajímavosti tasovské lokalita, Rozumá Hota, samozřejmě i Kněžů. Takže Pepu, takže máme to skoro za sebou, ještě máme teda hromadu, ale myslím si, že vypadá to dobře. Podle ohlasu účastníků závodu jsou všichni spokojení. Nebyla tam žádná štíznost, akorát tam spadl jeden retázek nějaké účastníci z Belgie, ale to se tam vyřešilo. Nemůžu ani ten vítr, jak si říká Tondo. Fakt je to, že jsme rádi, že se to zatím jenom líbí a věřím, že to tak bude až do konce. Tak děkuju a držím ti palce zítra. A věřím ti. Vít
tady. Víte, nebudete dělat, prosím vás, rozhovor. Musím vás zeptat pro Českou televizi. Nebudete dělat rozhovor. Nebudu dělat rozhovor? No, nakonečné. Teďka jsme v Kozovitkách, takže veselí. A s kým? Můžete to prozradit? No s mistrem, s kým jiným, ne? Mistrem, s Pepou Zimovčákem. Pane Soupošek prozrazuje, že bude dělat rozhovor s mistrem Zimovčákem. Tak to je Česká televize. Tak on mě najel, Pepo mě najel a já s ním pojedu celou cestu. Je Pepo? Jde na kole dětem a bude tam dělat takové ještě a bude to dávat do světa. Tak pan Soupošek je zná, ne? Pane Soupošek. Tady ten pan Vrba, to je rodina. To je rodina. Pozor, to je rodina. To má moji sestřenici, víš? Chlapi, tak jdeme do toho. Jo, jedeme. My ti teďka uděláme tě na cestě, jak pojedeš. Kufru! V Kozovitkách, tak jak to vypadá tisková mluvčí no, města Veselí? Upřímně, asi bych to neměla říkat, ale v Kozovitkách je nejpěknější stanoviště. Fakt? Ano. Co tady obdivujete v těch Kozovitkách? V Kozovitkách? Tak to je Páleše, hasiči, všecko, to se nedá. Je to opravdu čím dál lepší. Čím dál lepší. Jak se blížíme k tomu Veselu, tak je to čím dál lepší. Ano, a ve Veselí to potom vyvrcholí zítra pozitřku. Nějakým ohňostrojem, no? Tam bude nějaký ohňostroj, paní Pavko, nebo co tam bude? Někdo možná uvidí aj ohňostroj. Jurka Dukáš je tady, běžný dobrodec. To nikomu. Jurko, vítaj, jak to vypadá teda s tebou? Máš kolo? Čím dál lepší. Máš kolo nějaké? Mám, ale zase ne také staré, víš, jak... Já už jsem mladý chlap, nebyl mě jako já, na starý nemůžu ani jezdit. A jo, vze beru, ano chlapa už. Už jich beru. Ta pán starosta Břežina. Pane starosto, jako, jak to vypadá s váma tady? Tak já si myslím. V Kozovitkách. Dostal jsem chvalu paní Pavkové, tady tiskové mluvčí města Veselí, hlavní mluvčí celého mistrovství světa, že to tady máte výborné. A já si myslím, že to tady máme vždycky výborné. Potvrďte to, prosím vás, potvrďte to, říká každý starosta, když projíždám dědinama, tak mě říká, máme to výborné a vy to máte tady skutečně jedinečné, v tom tady jsou ty hasiči. A roku 1950, vidím to tady napsané. To je ta strikačka taková, ta ruší nějaká, že? A koňka, je z předminulého století dokonce. To je ta koňka, z předminulého století. A to je taková rarita, že to tady možná nikdo nemá, že? Na této straně, má to někdo? Já si myslím, že to tady nemá nikdo akorát my. Akorát Kozovitky. Ano. A je to využíváte, pane starosto, na nějaké stříkání? Asi to využívají. Když jsou nějaké slavnosti? Různé slavnosti v okolních obcí u nás. A je to taková výborná, jejich prezentace, protože si to sami spravili. Sami jste to spravili? Ano. No, pane starostové, jak jste se připravili vůbec na tuto světovou akci? Vzali jste to skutečně vážně? Máte tady spolek žen? Je to pravda, které jsou aktivní, gurmánky, se jim, jak se jim říká tým děvčatům? Babinec. Jaký babinec? Oni jsou babi, tak si říkají. Počkej, to jsou tam mají mladé nebo staré? Já musím říct, že jsou tam mají mladé, aby by na ně byli naštvané. Ne, tak bylo nějaký problém s ním, aby šli do toho? Ne, absolutně spontánně, ochotně, lidi si to rádi zúčastnili, vzali si dovolené a myslím si, že udělali dobře, protože takovou akci je dobré vidět na vlastní oči a nejenom zprostředkovaně. Jak vidíte účastníky ze světa, jak se tady zastavuju, je to poznat, že jsou rádi, že mají takové milé projekty. Máte i štampu Slovice tady? Ano. Kozovicku? Ano. Slivovicu? Ano. Nemáte Merenkovicu? Ne. Tady vládne Slivovica, také. Tady vládne Slivovica. Takže je vidět na tvárách těch účastníků, je tady se cítili jako doma? Řekl bych, že první kolo byly takové překvapení a teď se tak víc zdomácňuju. Jak přibývají hodiny, tak se víc zdomácňuju. Tak pane starostu, já děkuju. Byl pane starosta, Kozovitek a já se teďka, tady mám 1930, tak toto bylo 1930. Nepasovala 1930. Mm-hmm. 1930 oni koupili a nějak nepasovali. Jo? Mm-hmm. Pochází asi z roku 1890. A co tam máte, pane starosta? Vy jste tam jako naježíte do toho? Můžu tam nahlédnout na padě kamerku? Pane starosta, co tady? A to je pěkné přijetí. Já už to teďka vypínám, pane starosta, aby nebylo... Ale veď to zde jde na YouTube. Děkuju.